Jo, a teď to takhle prolomíš. Aničko. A ta levá se krásně uvolnila, už to neprolamuje. No. A už nemá v těch prstech takový spazmy šílený, jako první ruky. Ona si to vůbec nenatáhne, ty prstíky, že? Ne. Aničko, kuk. No jo. Jo. No a s touhletou ručičkou docela si radí, že bere to tak jako umí jí zapojit. Je pravda, že si ještě ulevuje. Občas, když jako jí víc používá to ruku, tak občas ty pesičky ještě trošku natenčovou, takže ona se potom ulevuje tý ručičce, ale opravdu jí používá. No, ale teďka podívejte se, teď přihybá třetí, čtvrtý, no, hezky. Krásně. A chytá do toho, no. Do pěsti krásně a do špatky taky krásně.